Dobrý den, v oblíbené nabídce pomůžeme hledat domovcím azylantům z Děčínského útulku. Desetiletý kříženec Chnírače má neobvyklé jméno. No jak se jmenuje? Bunda. Ráno tady našli uvázanýho u plotu. Apatického, vyhublýho, prochladlýho, zkrátka imunního ke všemu, co by se kolem něj dělo. No ale pozor, po dobrý papáničku vožil, stal se z něj výborný lídač, ale který nemá rád moc tu psí konkurenci. Přátelé, na tu svoji figuru je to neohrožený bojovník. Je vitální a na svůj věk velice temperamentní. Ale je to závislá. No ale jinak fajno je. No a tohle je Bondík, kterým říkají Mazlítko. No proč? No protože se rád mazlí. Ale on má tu svoji knírečskou povahu, rád si hraje, rád běhá, je veselý, ale někdy si dovede postavit hlavu. Ale to, přátelé, nevadí, protože na svůj věk je velice vnímavý, rád chodí na procházky, rád se proběhne, no ale nejradši se vrací do bytečku. Takže by to chtěl někoho staršího, který by ho pohladil a vzal si ho domů někam do paneláčku. A nashledanou.